Dámy a pánové, přeji vám krásný den. Jsem Petr Bohuš a Modrý jelen a dovolte, abych přivítal Radka Novotného, odborníka a bojovníka hlavně za vodu naši českou. Ahoj, Radku. Ahoj. Radek má vánoční dárek pro naše budoucí znovu obhajovatele senátorských pozic, že? Těch 27, co bude v příštím roce. Ano. A Radek pro ně přichystal vánoční dárek. On říká, že to přichystal pro ně, ale on v podstatě to je i vánoční dárek pro nás, protože je to taková krásná metodika, jak dovést politika k tomu, aby se k nám choval hezky. Dá se říct. My tomu říkáme přivést politika k vodě. Přivést politika k vodě. Co to je? My jsme se o tom už trošku bavili, ano. Že je to nějaký souhrn informací o tom, jak se politici v průběhu let chovali k tomu, že jste chtěli udělat nápravu s vodou, aby patřila nám, aby byla v našich rukou a ne v rukou zahraničních koncernů. A krásně jste to zmapovali a ty si to teď dal do té podoby na internetu. Tak zkus nám o tom něco říct na úvod a pak se budeme podívat konkrétně, že bys nám to představil i v počítači. Tak ta logika je prostá. Ať chceme nebo nechceme, o té vodě rozhodují politici. A pokud víme, že je někde problém, tak všichni víme, že ti politici leckdy nemají informace. Já se v tom pohybuju 20 let, takže vám můžu říct, že v podstatě to jde napříč politickým spektrem. Je to úplně jedno, jestli se bavíte s lidmi, kteří jsou z takové strany nebo z jaké strany. Narazíte na lidi rozumné, narazíte na lidi absolutně informacemi nepolíbené, ale ne zlé, a pak narazíte na dareváky. A jediná cesta, jak si myslím, že tohle to vyřešit, ať chceme nebo nechceme, je ty politiky prostě pustit k vodě a pustit je k té vodě tím, že se budeme chovat slušně, to znamená, dáme jim informace, dáme jim důkazy, rozsudky, fakta a řekneme, tady to je, ten problém je v tom, řešení vidíme tady a tady a vy nám s tím pomožte, protože to je věc, kterou musíte napravit vy, protože vy, vaši předchůdci, to pokazili. A na tom stojí celá ta logika toho projektu Pusťme politiky k vodě. První jsme jen pustili k informacím a teď jsme zdokumentovali, jak 6 roků ten člověk, konkrétní politik, který tam sedí, se k té problematice, když dostával průběžně ty informace, staví, co udělal, jak reagoval, jestli odpovídal, neodpovídal, případně, a to byl ten bombonek, protože jsme šli s tou petici do Senátu, kde je nějakých 10 principů, jak to napravit, a řekli jsme rozhodně o tom, a oni o tom museli rozhodnout, protože to byla legitimní zákonná cesta, to je ta petice. Stručně řečeno, aby se vyjadřovali k tomu v průběhu celé té doby těch let, jako co jste to mapovali, pravda o vodě, jak se chovali k tomu, aby se učinila náprava s vodou v tom smyslu, že by nám zase měla zpátky patřit, jako aby byla v našich českých rukou. Ten princip je postavený na tom, že ty strategické monopoly, vodárenství, energetika, teplárenství a vlastně i zdravotnictví a podobně, prostě strategicky přirozený monopol nepatří prostě do rukou žádných překupníků, koncernů a v podstatě by to mělo fungovat jako veřejná služba. Protože vždycky to zaplatí jenom lidé. To znamená, ti lidé mají právo na to, aby to odvětví generovalo profit. A nemusí to být jenom zisk, minimálně může to být i v té čisté vodě. Jo? Nebo v tom, že mají rozumnou cenu energie. Tak těm lidem, a ne, že to skončí tak, že si z toho miliardy vytáhne někdo do zahraničí. No. To znamená, jestli toto politik nechápe, tak podle mého mínění ten, kdo to platí, tomu to má sloužit. V těch přirozených monopolech je to tak, že to vždycky zaplatí jenom občan. To znamená, logicky to má fungovat pro ty občany. A pokud se do toho dostali díky politikům koncerny, korporace, překupníky, tak ty politiky je třeba vyměnit a s novými politiky je třeba nastavit ten systém zpět k selskému rozumu a k ekonomickému, správnému racionálnímu ekonomickému chování. A abychom vysvětlili ten vánoční dárek, tak ty si vlastně udělal takový přehled, možná dá se říct si program nebo soupisku toho, jak se kdo, ten, který politik, konkrétně teda senátor, mluvíme o senátu,
tak jak se choval v průběhu těch let, jak reagoval na ty vaše kroky, na ty vaše petice, na ty vaše dotazy a požadavky a tak informace a tak dále. A vyšel z toho krásný seznam u každého jednoho politika, kdy vlastně k čemu to má sloužit. Ne, že si to rozbalí teď na Vánoce nebo po Vánocích mezi Vánoci nebo v Novém roce politik a nebo my, ale že vlastně my, když máme příští rok volit nové senátory a mezi nimi i těch 27, kteří budou chtít obhajovat mandát, tak vlastně my se podíváme, jak se kdo, který z nich choval tady k této problematice vody. A na základě toho se můžeme rozhodnout zodpovědně, jestli takovému člověku, když se choval odmítavě k těm vašim výzvám, peticím a podobně, jestli mu máme dát hlas nebo nikoli. Říkám to dobře? Říkáš to přesně a vlastně z toho přehledu si můžete vzít, každý si může vzít dvě informace. Jedna věc, když se takhle chová k vodě, tak se s velkou pravděpodobností takhle bude chovat v každých dalších zásadních otázkách. Protože prostě ta voda je tak strategická, že prostě je logické, že pokud nevnímá tu strategičnost toho problému, což je velmi těžké, aby to nevnímal, protože my mu to dostatečnými rozsudky a důkazy dokládáme, že to je zásadní problém, tak je velmi pravděpodobné, že se v jiných oborech bude chovat stejně. To je jedna věc, proč je to důležité a proč to ukazujeme. A druhá věc je samozřejmě to, že se z toho vlastně ukáže, kdo je kdo. Protože a kdo jak jedná, jak k tomu přistupuje. Prosím vás, to, že někdo má na něco jiný názor, ještě neznamená, že je špatný. To jako v dané chvíli to vede k nějaké diskuzi, k nějakému vyrovnávání si faktů, předkládání různých argumentů a pak přesvědčení. Jsou lidé, kteří jsou v Senátu a mají na to úplně stejný názor jako my a samozřejmě se snaží, aby hlasovali pro tu petici a těmhle lidem tyhle ty přehledy rozhodně nevadí, jo? Protože těm lidem to jenom posiluje tu pozici, že oni vnímají, že jednají pro lidi, že mají pravdu, že ti lidé za tím stojí a snaží se přesvědčit to svoje okolí, svoji politickou stranu, svoje kolegy, anebo i lidé, kteří nejsou ze strany stejné, ale prostě argumentačně. Takže těmhle lidem to určitě taky pomáhá. Pak jsou tam lidé uprostřed, kteří se někdy bojí, někdy jsou povinni poslouchat prostě stranickou linii, tak prostě mají na to podobný názor jako já, dokonce mi to osobně mezi čtyřma očima řeknou, ale hlasovali tím, že se třeba zdrželi, nebo nepřišli na to hlasování, nebo prostě, ale nehlasovali proti. A ti lidi v okamžiku, kdy se to bude překlapovat na to, že tam budeme mít dostatečný počet těch, kteří jsou pro, tak se rádi přidají, bych řekl. No a pak jsou tam lidi, kteří jsou zapletení, nebo minimálně ví, že jejich kolegové jsou zapletení v těch konstrukcích, kdy se ty koncerny k tomu monopolu dostali. Dokonce někteří sedí v různých dozorčích radách nebo podobně, no tak ten takový člověk asi nebude zrovna nadšen z toho, že 10. bod petice je vyšetřit, jak se koncerny dostaly k naší vodě a už vůbec není nadšen z toho, že Novotný stojí a počítá částku, uvádí v Senátu přímo na plénu Senátu nějakých 60 miliard, o které jsme přišli. A o kolik ještě přijdeme v okamžiku, kdy to nebudeme řešit. No a ti samozřejmě čpí síru, to je logické. Jo? Takže my to chápem, z druhé strany já fakt nehodnotím, vlastně já nehodnotím ty lidi, já dávám fakta do nějaké tabulky, do nějakého přehledu a nechávám na každém, ať si posoudí, jestli takového člověka tam chce nebo nechce, jestli ho podpoří nebo nepodpoří, případně pokud je to váš senátor, tak se ho zeptejte. Když vidíte, my dokonce na těch stránkách máme, to si řekl pěkně, formou datové žurnalistiky doloženo, co všechno ten člověk dostal. A vy se na to můžete kliknout, podíváte se a vidíte rozsudek. A pak se prostě můžete zeptat, pane, tady je rozsudek z vašeho regionu, který říká, že ta vodárna byla vyvedena na koncern protiprávně. Můžete nám říct svůj názor za prvé na ten rozsudek a za druhé, co s tím budete jako zákonodárce, to je rozsudek, to znamená zákony k tomu velmi blízko, dělat. Když vám ten člověk neodpoví, tak máte jasnou odpověď na otázku, jestli volí, nevolí. Když vám odpoví blbost, máte jasnou odpověď. A když vám řekne, kurník, to jsem nevěděl, já se na to podívám, tak pak už musí přijít Krylovské, politikům se nevěří. Politik se, já říkám ještě, opravme to,
Politikům se nevěří, politik se ukoluje a pak se kontroluje, jestli to dělá. To znamená, dejte mu ten rozsudek, upozorněte ho na to a řekněte mu, chci od vás slyšet řešení. Dámy a pánové, až uvidíte, co všechno Radek vytvořil, jaký přehled, jaké přehledy udělal o chování politiků a jejich reakcích, tak budete překvapeni. Radku, ty, no, chce se mi říct, že máš velký smysl pro detail, jo, že... Jaké mají doma s tebou pořízení, prosím tě? To není dobrá otázka. Jestli tohle jsi opravdu velmi precizní v tomhle. Dívejte, já to dělám 20 let a za těch 20 roků mi nic jiného ani nezbývá, jo? Protože je vám jasné, že koncerny nejsou nadšení z toho, že někdo dokumentuje, co se tady děje. Politici, kteří se nechali skorumpovat, rozhodně nejsou nadšení z toho, že to někdo otevírá. A tím, že mám v rukou rozsudky, tak samozřejmě argumentační linie je hodně silná. Ekonomicky se v tom vyznám taky hodně silná, ale hlavně já ty informace předávám lidem tak, aby když o tom začne někdo mluvit, aby byl silný v tom, že všechno je doložené důkazy. To znamená, že ti lidi nejsou ovce, které jdou za nějakým Radkem Novotným a neví, potom Radek Novotný se ztratí a nebo nebude, jo, nebo něco. Ale bude to v situaci, kdy jsem z regionu odtamtud, já jsem z regionu Severní Morava, tak si najedu zdokumentovaná kauza, jak se Severní Morava dostala do rukou, no Severomoravské vodovody dostaly do rukou koncernu a je tam prostě kauza, jak je to zdokumentované. Krok za krokem, kdo co prodával, za jakých podmínek, jak kdo rozhodoval a prostě kolik peněz jsme přišli, kolik peněz odteklo do zahraničí a tak dále. Když to takhle dám na ty stránky, tak... Ty jako občan, který platí za vodu na Severní Moravě, si na to klikneš, ověříš si, že ty, a já prosím vás říkám, nevěřte nám, nevěřte koncernům, nevěřte politikům, věřte sobě, ověříš si, že dávám informace, které mám, tam jsou pravdivé, nebo zjistíš, že mám někde chybu, mě na to upozorní, že my ji opravíme, ale těch chyb už tam je opravdu minimum. A v tu chvíli můžeš jít na zastupitelstvo, nebo na nějakou volební meeting nějakého pána a říct mu, tak, tady jsem si zjistil. A chci po vás tohle. Vy to nevíte, OK, tady máte důkaz, datovou bázi informací, kde se můžete tu vodu prostě projít. A má to daleko větší váhu, než kdybych dělal nějaké zpravodajství typu pán ten a ten řekl to a to. To nemá žádnou, za tři dny nic není staršího než včerejší noviny. Jsou to holá fakta zkrátka. Chceš říct, že je nelze obalamutit, okecat, jak se říká. Informovanými nelze manipulovat. To je prostě realita, které je naše heslo, které my držíme v nadaci už jako dlouho. A když nám je vystartovali koncerny s žalobou, tak za 15 minut po tom, co jsem převzal žalobu, vysel na internetu od nás příspěvek, nebo můj příspěvek, kdy jsem řekl, pánové, je mi jasné, že mi jdete sosat. Těším se na to. Přijímám vaši výzvu. Zdokumentuju všechno, co půjde, do detailu, tak znamená všechno, než začne soud, už budou lidi vidět třikrát. Těsně před jednáním toho soudu ten koncern všechny ty žaloby stáhnou. Takže se v tom je síla datové žurnalistiky. Pojďme se na to podívat. Budeme rádi, když nám nějak ve zkratce představíš, co tam všechno máš obsaženo v tom přehledu. A neděste se, že by toho bylo hodně, že byste se chtěli nebo měli nechat zahltit informacemi, protože ty tam máš takové základní přehledy, které by mohly být dostačující a máš tam vlastně i potom ty další díly, ty doložené různé dopisy, reakce, vaše dopisy, reakce těch politiků, takže pro fančmekry, kteří si chtějí pochutnat na komunikaci některých politiků, tak máme, mohou samozřejmě. Máme i bonbonky, ale na rovinu. Ano. Cíl tohohle toho, prosím vás, není ukazovat bonbonky. Bombonek je tam jenom v okamžiku, kdy to je fakt jako tak sladké, že se nedalo odmítnout to nezveřejnit, protože v okamžiku, kdy všichni víme, že před volbama vyjdou ti politici, vystaví mordy na billboardy a začnou hlásat, že je máme poslouchat. A v okamžiku, kdy vím, že 6 let dostává ode mě materiály a 6 let neodpověděl ani na jednu věc, nikdy nevyvolal snahu, nějaký otázka, dotaz, snahu, pojďte se mnou potkat, chtěl bych to vysvětlit. No tak v tom případě vím, že to je systém mrtvého brouka. A na rovinu, jestli budeme volit mrtvé brouky, no tak pak bude mít Senát
tu pověst, kterou má, protože Senát sám od sobě, to je jedno, prosím, jestli se bavíme sněmovna, Senát, vláda, ty instituce za nic nemůžou. V těch institucích sedí lidi a ty lidi volíme my. A pokud budeme volit podle PR-ových agentur, tak budeme mít stejný výsledek, který už tady máme 30 let a nejsme v dobrém výsledku, to všichni asi cítíme. A to znamená, je třeba volit podle faktu, což jim těm PR-ovým agenturám bude dělat problém a ty fakta samozřejmě ty politiky nebudou těšit. Ty rozumné ano, ale ty nerozumné nebudou těšit. Ale můžeme, už jsme to vyzkoušeli, v roce 2022 byly první volby, kdy jsme podle toho jeli a z 27 senátorů 9, kteří hlasovali proti, už v tom senátu nejsou. To znamená, lidi dostali informace o tom, jak se ti lidi chovali k těm, v těch vodárnách. Netvrdím, prosím vás, že všichni tam nejsou jenom kvůli vodě, to není pravda, jo? To se samozřejmě týkalo i jiných záležitostí, ale rozhodně to v některých regionech, mám zpětnou vazbu, hodně pomohlo lidem. To znamená, pojďme to udělat. Jestli tam máme dneska 20 rozumných, přibližně 20 rozumných, tak v majoritě potřebujeme kolik? 41. V Senátu. V Senátu. Mm-hmm. A jestliže jeden zákonodárný orgán, jestli poslanecká sněmovna nebo Senát, je to v podstatě jedno, uchopí to téma toho přirozeného monopolu a začne ho řešit zhora a my ho budeme dál řešit ze spodu, tak vznikne obrovský tlak na to, aby se to dalo vyřešit. A jestliže vyřešíme vodu, tak máme precedens pro každé další velké odvětví a navíc v tomto případě Senátu máme rozumné lidi, kteří mají odvahu, protože to chce hodně odvahy, prostě tu pravdu prosazovat bez ohledu na to, z jaké jsou politické strany. A to si myslím, že to je prosím vás celý smysl toho bonbonky, jo, to, kdy se někdy fakt zasmíjete nad, řeknu, hloupostí. Nejde to říct jinak, protože už bych musel být vulgární, tak nebudu vulgární, to znamená hloupostí politiku, tak je dobré vidět, že arogance moci je prostě někdy opravdu existuje. Z druhé strany zodpovědní jsme za to taky my, protože my ty lidi volíme. To znamená, je dobré to vědět a pak si říct, dobře, dobrá zkušenost, nazdar, nechci tě tady jít pracovat třeba do Konfolentu nebo někde. Nejenom, že volíme, ale my si jich pak nevšímáme. No, jasně. Nepožadujeme po nich tu odpovědnost, což je protiklad k tomu, co nám teď ukážeš, tak půjdeme se na to podívat. Půjdeme. Dobře. Takže to je hlavní stránka, projekt Pustme politiky k vodě, ale ten je vlastně na stránkách pravdaovodě.cz. A je tam kolonka Senát 2024, vidím. Ano, tady nahoře. Uh-huh. Hlavní věc toho je jasné. Ti lidé, kteří budou obhajovat ten mandát za rok, musí vědět, lidé by měli vědět, jak ti lidé se k té vodě staví. Je to logické, zákonodárci to za nás můžou napravit, my jsme je informovali, pustili jsme je k vodě, takže teď je chceme pustit k vodě. Ty, kteří to řešit nechcou a naopak ti, kteří jsou ochotní to řešit, tak ty chceme podpořit, zvolit. Prostě logika prostá. Jo? Je to pro nás výhodné, není to pro nás výhodné. Napravujete to, OK, chceme, abyste tam byli. Nenapravujete, nechceme, abyste tam byli. To si samozřejmě musí lidé rozhodnout sami. Ale aby se mohli rozhodnout, tak musí mít prostě informace a ty informace jsme dali jednak souhrně na tuto stránku, kde je vlastně nějaký přehled, jak z těch 27, kteří budou obhajovat ten mandát, ti lidé za jaký region a jak se postavili k tomu hlasování o té petici. Prosím vás, jenom to hlasování je jenom taková pomocná informace, protože ten člověk mohl, já nevím, tady vidíte, že někdo nebyl přítomen, mohl být nemocný a možná by hlasoval pro, nebo se zdržel, protože prostě ví, že je tam malá podpora, ale neznamená to, že ten člověk ještě nemá na tu vodu podobný názor. Druhá věc je samozřejmě lidé, kteří hlasovali proti. Tam ti lidé dostali úplně stejné fakta, stejné rozsudky a jsou tu stanoviska prostě soudců, kteří jasně říkají, že ty koncerny se dostaly k těm miliardám z té vody prostě protiprávně. Takže jestliže zákonodárce hlasuje proti tomu, aby se vyšetřilo to ve všech těch regionech, kde se to nastalo, aby se zjistilo, jestli to je prostě legální, nelegální a kdo je případně za to odpovědný, no tak je to divné. Jo? A
to už potom jde do dalších přehledů. No a to, co z toho plyne, kromě téhleté základní tabulky, je samozřejmě to, že jedna věc je, tu mám souhrn, ale mě zajímá konkrétní člověk v konkrétním regionu a tady jsou vypsané ty regiony a teďka je to otázka toho, nejenom jak ten člověk hlasoval, ale jak se k tomu staví všech 6 let a to už potom jde do těch vodárenských profilů, jak my to nazýváme, kde prostě máme politika, máme jeho vodárenský profil a těch 27, udělali jsme 27 vodárenských profilů konkrétních, to znamená detail toho člověka, o koho se jedná, jestli se účastnil, neúčastnil, jak hlasoval. A pak je tu takový souhrn u každého stejný, kde máte přehled o tom, jestli podpořil realizaci těch principů, které my jsme navrhli k tomu řešení. To znamená garance práva lidí na vodu v ústavě, to se dostaneme k tomu na konci, to je v té petici vydefinované. Prošetření, kdo je za to odpovědný, nastavení vymahatelnosti práva, realizace veřejné služby, to znamená monopol, který funguje pro stát strategicky, nebude spravován jako korporace, která bude vydělávat někomu v zahraničí, ale prostě pokud bude generovat zisk, víc čest, tak ty peníze prostě budou tady ve státním rozpočtu, budou se vracet do toho odvětví. Proč mají test nějaké dividendy z vody do Francie, nebo kdyby do Francie, do daňových rájů a podobně. A my budeme stavět všechny trubky, to je prostě nesmysl. Jo? A těch věcí tam je 10 a v podstatě vidíte tu je, že ten člověk nehlasoval pro celý ten komplex, ale kdyby aspoň se vyjádřil k něčemu, tak by tady bylo napsané ano, není. Důležitá informace, my jsme je všechny informovali. To znamená, není to tak, že bychom chtěli po nepolíbeném jasný názor. To jsou lidi, kteří jsou několikrát políbení. Jo? To znamená, i to si myslím, že je korektní vědět. No a pak jsou tady, jestli pomohl, nepomohl vrátit, pak jak se zachoval na tom plénu, jestli byl přítomen, nepřítomen, hlasoval, zdržel se pro, proti. A potom i ta, a to je důležité, jak v těch 6 letech reagoval. My jsme poslali něco v roce 2018, v roce 2020, 2021, 2022, 2023. Vždycky, když přijde nový rozsudek, je informujeme a prosím vás, neinformujeme jenom senátory, informujeme i vlády a informujeme i poslaneckou sněmovnu, ale kapacitně nadační fond my nejsme žádný státní nadační fond, my fungujeme z toho, že prostě lidé podporujou, takže z toho, co máme, se snažíme paretovým pravidlem vybrat 20% toho nejdůležitějšího a toto poskytnout a v tuto chvíli jsou nejdůležitější volby do Senátu. Pozor, ještě možná, pokud se nám to podaří, i volby do Evropského parlamentu, to uvidíme, co bude dál. V tuto chvíli jsme se dostali k tomu, že dárek dáváme těm, kteří už rozhodovali a to jsou lidé v Senátu. No a pak už tady přichází taková ta logika, že lidé si tu píšou, toto už je potom ten detail, o kterém se bavil. To znamená, pro lidi, kteří chcou mít jistotu, a prosím vás, ověřujte, já jsem za to velmi vděčný, protože se nám to vyplácí lidi, kteří ověřujou, ví, že nám můžou věřit, ale z druhé strany jsou schopni sami argumentovat, nepotřebují nás. Tak jsou tady ty důkazy, které my jsme jim poslali. Důkazy jsou tu samozřejmě i v roli toho, že jestli jsme poslali rozbor, tak je fotka toho rozboru. To znamená, v dané chvíli budete vědět, že fakt jako nějaký rozbor dostal. Že to není o tom, že jsme si něco vymysleli, ale je tu prostě jasně doloženo, odesláno. Pak si to rozkliknete, dostanete se do detailu. No a pak už jedeme v tom vývoji, nějaká vzájemná komunikace, někdy velmi, velmi podivná, to jsou ty bonbonky, ale ty bonbonky tady v tomto případě, pane Novotný, přeposílám odpověď, na vaše otázky nebudeme odpovídat. Jo, dobré vědět, prostě když se zeptáte, neodpoví. Materiál, který jsme zpracovali a tak dále. Tu už bychom se dostali do detailu, který je pro lidi, kteří jsou, jak říkáš, šťouralové, fanšmekři a tak dále. Jsou tady, prosím vás, i zásadní srovnání stanoviska soudce, který tady soudce řekne, veškerá faktická moc v České republice je v rukou nadnárodních korporací a všechno ostatní je stále trapnější hra. My toto stanovisko, včetně toho rozsudku, předložíme senátorům a senátorka, která to měla na starosti v Senátu, mi na to odpoví,
že to, co jsme předložili, už je všechno vyřešeno nebo se řeší a petice je nedůvodná. Takže asi ten soudce je prostě úplně mimo, anebo je mimo ten senátor nebo ta senátorka, která tvrdí tohleto, protože samozřejmě, když dostane do rukou ty rozsudky, tak kdyby bylo všechno vyřešeno, tak asi nemusíme se soudit. Jo? Dokládáme, prosím vás, to opravdu i fakty, i rozsudky. Vystoupili jsme na plénu Senátu, oni si někteří vymýšlí, že jsme jim odmítli se zúčastnit veřejného slyšení. My jsme odmítli se účastnit veřejného slyšení, protože oni na něj zakázali přístup veřejnosti, ale udělali jsme, protože jsme pochopili, že jim jde o to, aby se o tom lidi nedozvěděli, tak jsme zpracovali materiály a poslali jsme jim je všem doporučeně poštou s dodejkou. Což znamená, fakta dostali takovou formou, že nějaké veřejné slyšení, kde bychom mohli vystoupit 10, 15, 20 minut maximálně a říct jenom něco, jsme úplně rozbili. A na tom plénu jsme samozřejmě vystoupili s tím, že jsme měli limit 20 minut, který jsme využili absolutně. A pak jsme nechávali na nich, ať si rozhodnou dle svobodné vůle. O tom, že paní Vítková netvrdí pravdu, je tady i vystoupení senátora Goláně, který prostě tu problematiku taky zná, který se k tomu vyjádřil. Prosím vás, vy říkáte, že všechno vyřešené není, já to vidím ze Zlína, jo? Takže není to jenom náš názor. Dali jsme tu i takovou tu, jak jsem říkal, bombonek, kde najdete tady videjko, kde vidíte, kdy mluví můj kolega, jinak dlouholetý předseda představenstva ubráněné vodárny městské, xkrát ubráněné, a v okamžiku, kdy začal mluvit, tak tady vidíte jeden mobil, tady vidíte si někdo čte lejstra a tady se vidíte druhý mobil. Myslím si, že kdyby takhle jste se chovali jako v zaměstnání, tak byste velmi rychle skončili v tom zaměstnání a není to možné. Samozřejmě tu dokládáme i rozsudky, to znamená, v okamžiku, kdy jsme jim zaslali rozsudek, tak vy si ho tady můžete najít, projít, stáhnout, prostě je tu k dispozici. Není to o tom, že byste byli nevybaveni a jsou tady prostě i fakta, které vám umožňuje, že informujeme i po tom hlasování, protože my jsme po tom hlasování řádově 4 měsíce potom vyhráli u vrchního soudu další soud v Praze, kde dokonce i státní zastupitelství se vystupovalo na tom soudu a říkalo, že máme pravdu. Takže jsme jim řekli, pánové, byli jste rozhodli jste nesprávně, jestli tvrdíte, že všechno vyřešeno není. No a v roce 2023 jsme jim poslali další materiál, protože před nedávnem jsme zajistili další rozsudek v rámci kauzy Vaku Prostějov, kde je opět důkaz stanovisko soudkyně, že další region je protiprávně ovládnutý. No a požádali jsme je o fakta. No a pak tu máme zase další bombónek, že jsme zjistili, že dva ti senátoři, kteří jsou za Ostravsku třeba v tomto případě, jsou současně zastupitelé nebo byli současně zastupitelé města v době, kdy město schvalovalo prodloužení smlouvy s koncernem bez výběrového řízení o 10 let, což by lidi podle mě měli vědět, že tito lidé nám nereagují, ale na zastupitelstvu prostě bez výběrového řízení někomu o 10 roků schvalují prodloužení smlouvy. Zase zdokumentováno, jak to probíhalo, včetně toho, kolik peněz odteklo do zahraničí a tak dále. To znamená, takhle, jak vám to tu ukazujeme, je to zdokumentováno prostě pro každého toho politika. Je tu samozřejmě hlasování všech těch senátorů, lidi mají jasný přehled a myslím, že si z toho můžete udělat jasnou, nejenom jako představu, ale vlastně to rozhodnutí stojí na takových argumentech, že pak jdu nebo nejdu volit a vím, tohodle toho rozhodně ano, toho rozhodně ne. Naším cílem je, aby v zákonodárných orgánech byli lidi, bez ohledu na to, z jaké jsou politické strany, kteří hájí zájmy občanů. Tečka. Jak dlouho jsi to tvořil? To je kus práce. Zaprvé nedělám to úplně jenom sám, to je za to díky bohu, ale jinak... Kolik vás je? No je nás 5. Je vás 5. Ale tu záležitost řešíme 3 lidi, s tím, že to konečné slovo mám já, protože samozřejmě jde o to, aby jsme nedali někomu prostě, aby tam nebyly nepravdivé údaje, nebo aby tam byly údaje, které třeba v tu chvíli 2 slova můžou znamenat jako dvojí význam, takže si dáváme pozor na to, my nechceme nikoho poškodit, my chceme, aby to byly fakta, jo? To znamená, na tom já jsem ten putničkař a vyplatilo se to vždycky.
S tím, že pozor, tohle je věc, která vlastně navazuje na petici Bodaj život. To vzniklo jenom díky tomu a v tom je síla petice. Já jsem antipeticový typ, jo? Antipeticový typ, takže vás za chvilku překvapím, protože jsem vždycky říkal, petic bylo tolik a nikdy z toho nic nebylo. Ale my jsme šli jinou cestou. My jsme šli nejdřív informovat politiky, když jsme zjistili, že politici nic neřeší nebo řeší, protože se nám podařilo půlku republiky ubránit, ale to byli většinou komunální politici. Tak pak jsme šli, že jsme začali informovat nahoru a když jsme zjistili, že nahoře to nechcou řešit, protože v tom jedou, to jiné vysvětlení není, tak protože to mohli zastavit. A když to nezastavili a měli informaci, že se dějou lekalosti, tak prostě bylo jasné, že to řešit nechtějí. A dokonce jsem dostal párkrát informaci, pane Novotný, dokud nebudu mít politické zadání, tak já na ministerstvu nebudu nic dělat. Jo. Takže odbor vodovodu a kanalizaci pro mě v tu chvíli byl jasný. A v okamžiku, kdy jsem pochopil, že to takhle nejde, tak jsem říkal, bez rozsudku nemáme šanci. Takže ani tehdy jsme neřešili petici a já jsem hned v roce 2002-2003-2004 začal podávat žaloby a bránit ty vodárny a těm lumpárnám se přes soudy. A musel jsem vydržet, což jako bylo šílené, protože jsem si myslel, že justice tady funguje, takže to mám za 5 roků vyřešené. Přinesu rozsudek, politici začnou pracovat, takže to řeším 20 let. Politici to nezačali řešit, soudy trvaly 10 let, 15 let. Teď se to vrací, protože samozřejmě ti oni spolehali na to, že já nebudu schopen to vydržet, ufinancovat ten tlak a tak dále, protože jsem prvních 10 let jenom prohrával. Ale až se potom objevili ti rozumní soudci a ty argumenty už nebyli schopni prostě ukličkovat v těch smyčkách paragrafu, tak jsme vyhráli ty soudy a v tu chvíli jsem pochopil, jak důležité je to, že mám v rukou argumenty, mám informace, které dávám na webu veřejnosti a politiku, ale jediné, jak to jde napravit, je vytvořit tlak veřejného mínění a ten se nedá vytvořit jinak než petici. Legitimně, abyste je donutili se k tomu vyjádřit, dát jim informace, v rámci petice vám dávám informace, tady to máte, a chci od vás stanovisko a donutit je k tomu se vyjádřit hlasovat. A v tom je ta petice geniální, protože oni, když nepřijdou na to hlasování, a tak ty rozumní přijdou a odhlasují, že to budou řešit. Tomu ti lumpové, jako to se jim nelíbí, to vám je jasné. No a my jsme věděli, když jsme s tou petici přišli do Senátu, že ODS, TOP 09, KDU a STAN pro to hlasovat nebudou a mají tam majoritu. Protože by si schválili to, že začnou vyšetřovat vlastně ty svoje spolustraníky, jo? Nebo že budou dávat podněty na to, aby policie začala prošetřovat ty věci, které souvisí s těmi rozsudky. A znovu narazí na dozimetr a na jiné věci. Jo? To znamená, šli jsme s tím, že jako kdyby prohrajeme v tom prvním kole, ale já už na tom jednání toho jsem jim řekl úplně jasně, pánové, rozhodněte se svobodně, fakta jste dostali, je to vaše svobodná vůle, my budeme podpisy sbírat dál, jdeme dál přes soudy, budeme dál informovat a jak budete jednat, to doložíme těm lidem, aby lidi věděli, kdo jak hlasoval. A to jsem v tom senátu rovnou řekl. A když jsem řekl tuto větu, tak to se stalo to, že vzadu jeden senátor mi začal ukazovat like a říká mi, pak mi volal a říká mi, pane Novotný, byla nejšílenější věta, kterou jste jim řekl za celou tu dobu, kdy jste mluvil o miliardách, to nikoho nezajímalo, čuměli do mobilu. Ale v okamžiku, kdy jste jim řekl, že to pro ně nekončí, že to vlastně začíná, tak všiml jste si, kolik lidí zvedlo hlavy od mobilu a zpozorněli. Protože oni zjistili, že to je teprve začátek a že to volí. No a na to nasledoval teďka to, o čem se bavíme. Prosím vás, sbíráme podpisy pod petici dál. Když jsme tam byli, tak jsme vstupovali s 15 tisíci. V Senátu, když už jsme byli, už jsme měli 30 tisíc a teď máme 62 tisíc. A petice je na stránkách Pravda o vodě. pravdaovodě.cz/petice. Podepisujte dál, šířte, podívejte se prosím vás na její obsah. A je v ní napsáno. Samozřejmě. Jsou tam těch 10 požadavků, které máme. Zacyklení peněz vybraných od lidí v odvětví. Prostě žádné peníze. Veřejná služba, to znamená, není to provozováno za účelem dosažení zisku. Není to obchod, je to prostě, voda je život, voda není prostě zdroj dolování zisku. Voda je naše. A voda má být spravována jako pro ty, kteří to platí. Jo? A to z těch 10 bodů pochopíte. Samozřejmě tam i to vyšetření, jsou tam i záležitosti, které souvisí s ekonomicko-ekologickým terorismem typu Bečva a podobně. To znamená,
Myslím si, že vychází to z petice Right to Water, která byla předložena do Evropského parlamentu, a na rovinu byla, poslední tři body byly konzultovány i s některými lidmi, kteří dělali v bezpečnostních službách, to znamená lidi, kteří ví, že ten problém tady v republice je, jsou to bývalí zaměstnanci, a říkali, my tam potřebujeme podnět prostě politicky, jako aby i politici to chtěli řešit. Když to nechcou řešit, tak my něco zpracujeme a skončí to v šuplíku. Jo? To znamená, ta petice má pořád smysl, bez ohledu na to, my se do toho senátu, nebo možná do sněmoviny, to si ještě zvolíme, nebo půjdeme možná do obou dvou těch, do celého parlamentu, to se uvidí. Vokam chceme mít minimálně 100-200 tisíc podpisů, a vlastně tím každý, tím svým zrníčkem, tou svou kápkou, tvoří to moře, protože politici se bojí jenom voleb, veřejného mínění a rozsudku. Rozsudky máme, veřejné mínění si myslím, že jsme schopni, tvoříme tou petici, a volby, k tomu tady existuje projekt Pusťme politiky k vodě, kdy ukazujeme, jak ti lidi se k tomu chovají. To znamená, smysl, nám to dává smysl, jaký to dává smysl lidem se ukáže, myslím si, že už poprvé to ukázalo, protože fakt 9 z těch, kteří hlasovali proti, už tam nejsou. V Senátu. V Senátu. Je tam 20 rozumných, kolik potřebujeme do majority? 41. Takže nám chybí řádově 21 rozumných na volit. Kdyby se nám teď v těchto volbách podařilo vyměnit 10, no. Tak se blížíme k těch 31. A pozor, v tu chvíli je pozorní i taková ta vata uprostřed, kteří nejsou proti nám, ale nemají odvahu, ale už budou vědět, že se to přechyluje, takže věřím tomu, pokud ne teď, tak v roce 26 si myslím, že ta majorita v tom senátu bude. A v tu chvíli, kdy to začne řešit zákonodárný orgán toto odvětví, tak si otevíráme dveře, aby řešili i další odvětví. Radku, umíš ty odpočívat, nebo si i přes vánoční svátky ponořený pořad v počítači napravda ne, o vodě? Neříkej to. Tohle prosím vás nikdy nepouštějte můj ženě. Já jsem slíbil, že budu odpočívat. Já stávám poměrně brzo a na rovinu udělám nejvíc první. Já stávám někdy kolem půl páté, takže do té 7 hodiny toho udělám poměrně hodně. Pak schovám počítač a dělám mrtvého brouka. To znamená, že si vemu knížku nebo podobně, už nespím, to vám je jasné. Ale prosím vás, je to dané samozřejmě, když to neuděláme teďka dobře, tak nám uteče čas. Jo? A když to uděláme teďka dobře, tak já budu mít možná za 2 roky tolik času, kolik jsem neměl těch 20 let. To znamená, myslím si, že má smysl to udělat teďka kvalitně, věnovat tomu ten čas. A díky bohu za to, že lidi pochopili, protože prosím vás, toto by nikdy nešlo realizovat bez podpory lidí, jo? Protože je vám jasné, že webové stránky stojí, Facebookovou reklamu, my teď ten dárek, co jim dáváme, že zveřejňujeme v jejich regionech ty jejich vodárenské profily. To znamená, člověk je ze Sokolova a jenom tam lidem se zobrazuje senátor ze Sokolova. Člověk je z Ostravy, tak jenom tady z Ostravy se zobrazuje člověk z Ostravy, protože na rovinu člověk ze Sokolova nebude zajímat člověka z Ostravy. Ale tohle stojí peníze. Ale ty peníze, na co poskladali lidi dohromady a podpořili ten projekt Pusťme politiky k vodě, a my to tam můžeme dát, a my to chceme zopakovat ještě v dubnu a pak měsíc před volbama. To znamená teď poprvé k Vánocům. Předpokládám, že pro ty politiky, kteří hlasovali pro petici, to je opravdu dárek. Že budou vděční za to, že prostě se o tom lidi dozví a že je vlastně pochválí. Nebo oni se tou prací pochválí a lidi budou vědět. Ti lidi, kteří jsou tak uprostřed, ti znejistí, jestli to byla dobrá pozice, a ti lidi, kteří hlasovali proti, hold, budou říkat, no ten dárek se nám moc nelíbí, ale jako na rovinu to je dané tím, jak oni jednali. To není tím, že jsme to zveřejnili, že? Radku, já ti děkuji moc za všechny informace, všechnu tvou práci velkou i tvým kolegům samozřejmě, těm dalším 2 nebo 4 nebo kolik vás. Je nás 5, ale jako 2 se mnou pracují na facebookových kampaních a na těchto věcích, toho se nedá. Jeden člověk by z toho zbláznil. Jako. Krásné svátky. Děkuji moc. Ať se ti daří. Taky. Já přeju tvému modrému Jelenovi, aby tě neopouštěla ta vyrovnanost toho, vyváženost toho, těch pohledů. Fakt,
Tohle je, já to sleduju samozřejmě, jsem tě začal, my jsme se potkali vlastně na demonstraci poprvé, neznali jsme se ještě před půl rokem nebo rokem, jsme se neznali, ale cením to, že existuje snaha o to upozorňovat na to, že ne všechno, co slyšíte z jednoho kanálu, je možno, nebo je třeba být opatrný, než si začne člověk dělat názory. A mi se líbí ta forma. Ta forma je nenásilná. Myslím, že se snažíme o to tež. Nepotřebuju, prosím vás, dehonestovat někoho nebo ukazovat, že má jiný názor. Ještě to, že máš jiný názor, ještě neznamená, že jsi můj nepřítel, vždycky zdůrazňuju. A tohle si myslím, že Modrý jelen je něco, co je tady ukázka toho, že takhle bychom měli přemýšlet. Takže to ti přeju, ať ti vydrží. A pak ti přeju do nového roku, aby tě sem tam něco příjemně překvapilo, co jsi nečekal. To je krásné od tebe. Děkuji moc. Taky dámy děkuji. Dámy a pánové, naším hostem byl pan Radek Novotný. Já jsem Petr Bohuš a Modrý jelen. Mějte se hezky. Mějte se pěkně, děkuji taky za pozornost. I za to, že sledujete to, co se tady ten pán snaží dělat. A já za krásné přání, ale za to, co se snaží tento pán dělat. Dobré, už dost. Mějte se hezky. Naschled.